Dámy a pánové, naším dalším hostem je Adam Čtverák. Děkuju, tady je jakoby, to dokáže potopit. Jakoby to je jeden z nejpoužívanějších slov vůbec, že jo? Máte pravdu. A minutový řečník, to nám vysvětlíte vy, co to znamená. Minutový, to děláte? To dělám. To dělám. Minutový řečník je projekt, ve kterém působím už posledního půl roku. A myslím, poslední dva dny. Projekt jsme spolu založili, byli jsme tři, já, Petr Krejčí. To je najedno, a co děláte tam? V tom minutovém řečníkovi pomáháme lidem se sebevědomějším projevem. Prosím vás. A to uděláte za minutu nebo? Ne, minutový se to jmenuje proto, že ty cvičení trvají... Jsou minutový. 2 až 3 minuty většinou. A tak proč se to jmenuje, jo takhle, že se to jako počítá na minuty a vy je učíte, aby měli sebevědomý projev? Tak. A když se tam někdo přihlásí, tak vy s ním děláte nějaké cvičení nebo? To se skládá, ten kurz se skládá z několika. Tak řekněme, no to že, řekněte. No. Řekněme, že třeba vy. Dejme žijete, tomu. No vy ne, Honzo, vy mluvíte jak Bůh, ale tak řekněme. Já vidět, že to umíte jako odhadnout, ale ne. Vemte to takhle. Dejme tomu, že jsem se přihlásil, jsem chronický stydlín a chtěl bych nějak pomoct, ale jako mám problém vůbec mluvit. A když se objeví žena, tak úplně stichnu. Jak říkám, s váma to bude docela těžký. Ne, ale chtěl bych to zaměřit jako tím směrem, abych i před tou ženou byl suverén. Na ty ženy? Ne, jenom na ty ženy, ale vůbec, abych před tou ženou nebyl úplně potom. No tak to je samozřejmě taky jeden z těch výstupů, že, který jo, se tam neobjede, určitě. No tak čím bych prošel? Někdo bomdlel tady. Čím bych prošel? Přijdete na náš kurz? Dejme tomu, že jsem přišel, jako já vím, že to tady nemůžeme dělat úplně, ale tak částečně aspoň. Jasný, s váma tam bude dalších 7 účastníků a takových taky jako pochroumaných trošku. Tak. V tom projevu. Tak. Nebo co se přihlásili? A myslí pokud si, jak to zlepšit. Že si to chtějí zlepšit, no. Úvodní slovo má vždycky animátor, to může být já, může to být někdo z mých kolegů. Dejme tomu, že byste to byl vy. Mm-hmm. Na úvod vám řeknu, jak bude probíhat ty následující 4 hodiny. 4 hodiny? 4 hodiny to trvá ten kurz. Vysvětlíme si to první cvičení, které je pokaždé na něco zaměřené. Třeba tady to bude oční kontakt. Oční kontakt? Oční kontakt, abyste dodržoval oční kontakt s publikem. No a potom už se pomalé volá... a potom se volejí jednotliví... Pardon, to mám brát ty lidi jednotlivě? To publikum... Na našem kurzu tvoří 8 lidí, takže on se to docela zvládá. Tady jste si to zkusil? To by bylo těžký, to bylo. Jste zapomněl na balkón ještě. Ne, dobrý, no, takže oční kontakt. Mm-hmm. Vystřídá se všech 8 účastníků, to je hodně individuální. Na každý ten jeho projev, nebo na projev každého z těch účastníků se dá potom zpětná vazba. No a pokračuje se tak, že animátor si asi vezme slovo a vysvětlí se další cvičení. Zpětná vazba, myslíte hodnocení? Jo. A proč nepoužíváte český slovo hodnocení a používáte zpětná vazba? To zní taky česky docela. No, no takový, ale je to takový jako korporátně hnusný zpětná vazba. To jako zákazníci. No my jim úplně jako neohodnotíme ten projev 1 až 10, nebo tak my jim řekneme, to nejde ohodnotit 1 až 10. No to je pravda. Co se nám líbilo, co se nám nelíbilo, ale třeba přestaňte si hrát s tuškou, tak. Ano, to mě zaujalo. A tohle to, jakoby třeba, že lidi používají tyhle ty slova nevhodný, to je taky odnaučíte? Taky. To je jedno z těch cvičení. Myslím, že hnedka to úvodní. Jo, a jak je to odnaučíte? No, řečník přijde před své publikum, dostane téma, na které bude hovořit, a pokaždé, když použije to parazitní slovo, plevelné slovíčko, tak my ho na to upozorníme fackou. Jo. Jak? Fackou. My tomu říkáme... To je výborný. My tomu u nás říkáme facka. Ale ono to totiž zní fakt dobře. Ale ve skutečnosti to je třeba klik nebo dřep. No to ještě horší než facka někde. A on se to ten člověk odnaučí časem. Já jsem měl spoustu plevelných slov a jo, pořád co byste, ještě. Čím byste plevelil jako? Vlastně. Vlastně. O něco jiného, to je nouze, ne?
Když je nouze, tak to vyplněme, ale ono je lepší držet hubu, že jo? Ne, ale nejčastější je jakoby asi, nebo statisticky myslím, že jsem tady neviděl, že jakoby je vůbec nejpoužívanější. Myslím si, že nějaký rádia dokonce dělali průzkumy, že jakoby je nejpoužívanější český slovo. Který jako plevelní. No. A co vy považujete za plevelní slova ještě? Takový ty... No tak to jsou obecně všechny slova, které používáme příliš často. A fakt pokud někdo použije občas to jakoby, ono to není úplně tak strašný, dokud to v tom projevu vyloženě nebije. Takže pokud někdo používá třeba, což nemusí být zrovna plevelné slovo číslo jedna, pokud někdo používá třeba příliš často, tak už se to dá považovat za parazitní slovo. No a kdo je vaše klientela? Kdo k vám chodí hlavně na ty cvičení? Nebo děláte to i pro firmy? Ty cílovky jsou dvě. No, první je... Mohli jste třeba úplně odplevelit zelený celý. No. A to by taky nebylo úplně od věcí. Těch je pár, to máte hned hotový. No právě, pan kolega tady říkal, no, že vás... zaplevelený. Ne. Že jich je tady několik tisíc, takže ty kurzy jsou užitý vždycky pro 8 lidí. To by jsme jako měli no ne, ale ráno. Děláte to i pro firmu teda jako? Děláme takzvaný vzdělávací team buildingy. Aha, a no ona... team building to teď je. Tak podle to tady, že jo. A ono to je mnohem větší zábava potom. To věřím, jakože to je lidi, zábava, tomu věřím. Tak aj pro ty animátory. Já jsem měl jeden team building, to byla jedna nejmenovaná banka. Uh-huh. A tam ti lidi byli v tak super atmosféře, že jak byli zvyklí spolu spolupracovat. V bance bývá většinou dobrá nálada. Tak aspoň na těch manažerských pozicích. No tam obzvlášť. A v období bonusů jsou tam euforický záchvaty úplně. Země leží na zádech, ale bance jako... No ale, no tak to, když děláte pro banky, to je dobrý. Co bylo takový nejčastější slovo v bance? Taky jakoby? To už si nespomínám. To už si nespomínáte. A bylo asi spolehněte se, ne? No ono totiž to je taky podle oboru, že jo? Že jo, každý ten obor bude mít jiný typ levelný slova. V politice to bude věřte mi, nebo takový. Nebo splníme. Tak nevím, jak by třeba na téma kočky nebo na téma dorty mluvil. A vy dáváte takovýhle témata takhle? Stručný, dorty, kočky? No, no to je někdy složitější, někdy fakt na tělo. A vy třeba nemáte problém, když vám takhle by dal někdo téma na něj mluvit, jako? Já konkrétně? No. Tak já jsem se to dlouho neskoušel, ale... No ne dorty třeba. 2-3 minutky by se zvládl. Já ne. Ne? Ty jo. Věřím se. To dejte. Ne, máme čas. Máme, nebojte se. To když tak pak celý vyhodíme, to je jedno. Ne. Si dejte. Jak říkáte? Počkejte, měli jste dělat ve stoje, ne? No, tam se stojí na těch kurzech. Si dejte tady. A já takhle, jakmile bude plevelný, tak prásknu. Jo. Ono na těch kurzech to ještě vypadá tak, že zbytek publika tleská, takže já bych možná poprosil tady publikum, aby mohlo tlesknout, kdykoliv použiju nějaký... Takhle, když vám mávnu, tlesknete. Ne, počkejte, mají vám tlesknout, když bude plevelný slovo. Přesně tak. Když bude plevelný slovo, tleskněte. Byste neměl aplaus nepředržitý. Stopuje někdo? Prosím. Kdo stopuje? Nestopuje, my to odhadujeme. A, jak říkáte. Ale tam jsou hodiny jako prase. Jste nepozornej, co? To jediné, co tu svítí, jsou hodiny. No, to je těžký, že jo, se nás kouká takhle ještě sledovat. Musíte mít oči všude. Ne, já vám to budu hlídat a tak já vám řeknu teď. Pardon, jedete ty dorty. No to jste si vybral. Nebo máte nějakou silnější téma? Myslím, že dorty budou dobrý. Jo? Co na to sám zjedeme? Tak Adame, teď. Dorty, dámy a pánové. To je taková strašně zajímavá věc, takový strašně skvělý téma, na který... Strašně! Fajn. To je takový skvělý téma, na který se dá hovořit. Strašně dlouho. To nedělejte ten dřevo, to vypadá, že se vám udělalo blbě, to nás ještě zahvoří.
A dorty těch může být několik druhů, jo. Čokoládový, jahodový, malinový, přes všechno ovoce, na který si vzpomenete. No, jak říkám, dlouho jsem tohle cvičení nedělal, možná jsem trochu vypadl z formy, no to není fakt jednoduchý takhle mluvit, však to si musíte zažít. No, každopádně moje přítelkyně, tak tam miluje dorty, jo, čokoládový, ale nejlepší, když jsou takový ty velký, takový ty fakt jakoby obrovitánský. No a ona pak vždycky přijde, třeba když mám narozeniny, jo, a tak čeká tam na mě na té posteli ten dort, že jo? Mám jim napsáno na rozloučenou. To už je 3 minuty, ne? Asi 30 vteřin. Ale stačí, Matěj, a teda dáme. Ale... Jste dobrý, že jste do toho šel. Já bych vám poradil, abyste neříkal ovoce. Tak já bych to zapsal jako další parazitní slovo. Ovoce, no to není ani parazitní, ten novotvar v podstatě. Odpustili jsme vám ty jo na konci, takový ty, kdy jste si to tím rytmizoval. Jsme byli jo, ona žena, teda partnerka, tarcha jo. Ale on je to pak rozdíl před tolika lidma, že jo? Je to těžší. Je to těžší. Je to těžší, no. Ne, tak já vám držím palce a svým způsobem je to záslužný, že bojujete za tu řeč. Děkuju. Adam Čtverák. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.